Letos uplynulo přesně 600 let od smrti jednoho z nejvýznamnějších českých vojevůdců Jana Žižky Strocnova. Přibyslav místo jeho posledního odpočinku se rozhodla tuto událost připomenout řadou akcí. Tak jsme zrovna na výstavě Vysočinou po stopách husických válek. Zde naleznete místa, která jsou spojená právě s husity s Janem Žižkou na Vysočině. Je tu mapka, každé místo je označené fotografií. A k této výstavě je uspořádána i soutěž Soutěž probíhá tak, že navštěvujete právě místa, která souvisí s husity a sbíráte buď razítka na těch místech, anebo se vyfotografujete, nebo vyfotografujete to místo a pošlete to k nám do infocentra Přebyslav připomínce výročí šestistého úmrtí Jana Žišky u Přibyslavy byl každý měsíc v tomto roce naplněn akcí, která se tohoto tématu týkala. V červnu se bude po roce a půl otevírat kulturní dům, kde proběhne vernisáž kouty Jana Žišky a na ní bude navazovat kulturně literární pásmo Mír tomuto domu. V srpnu proběhne největší akce tohoto roku, takové završení. Je to středověký den v Přibyslavi, bude probíhat středověký jarmark na náměstí, dole pod zámkem bude probíhat středověká pitva, bude tam ukázka zbraní, bude následovat pochod městem, bude spoustu akcí pro děti, kulturní programy a zakončí se taneční zábavou. Poslední akcí spojenou s Tímto výročím bude Žižkovo kolečko, pochod městem a okolím, který se koná 5. října. Tento pochod je určen především junákům a skautům, kteří se vydají na procházku po významných místech spojených s Žižkovým životem a působením.